Generali České pojišťovně podporujeme udržitelnost a přenášíme ji do našich produktů. Také v pojištění majetku najdete několik novinek týkajících se pojištění zelených technologií. Můžete se těšit na nejširší krytí na trhu. Pojistíme vám všechna základní rizika a k tomu i další nebezpečí jako technické poruchy strojních a elektronických zařízení nebo finanční ztráty s přerušením provozu fotovoltaiky. Kryjeme také přepětí a požár způsobený fotovoltaickými panely, škody na tepelném čerpadle, například při zatopení domu, poškození zelené střechy při vichřici nebo třeba zničení tepelné izolace kunou. Více informací u poradce Generali České.